Já divné, že jim No já se, no. Přece oni by úplně v pohodě. Ty teď mají možná divě, mají docela velký. Oni mají strach z toho, z vody asi. Kačenko. Tak musíme naplánovat, že to je Kačenko. She's not in mood anymore. aby někdy to taková, ale to nebylo Hej. Tak pojď ke mně, bubečku, pojď. Jupi, tetě! A co doklady máme? Máme do pusty. Nějaký ptáci, viď? Koukej, a tady jedno úplně to je zvláštní zvířátko. Kdo pak to je? Kdo pak to je?